vás řekla, to nejde Vladimír Darida, jenomže tenhle mládežnický reprezentant České republiky v sobě skrývá potenciál, který by měl jednou nahradit to, co pro tým odvádí takový Pavel Horvát. To je sice práce novinářů, prostě furt srovnávat Jiráček, vyplatí tam Darida, teďka všichni budou čekat prostě, jak on zahraje, a když nezahraje, tak možná prostě budou spekulovat, jestli je dobrý, nebo jestli je dostatečně dobrý. Prostě tady toho se on musí odprostit a musí věřit sám své síly. Já věřím tomu, že trenér Vrba, když na něj sází a mají ho tam připraveného, tak prostě věděli, proč ho tam má, a že ten kluk ukáže, že je dobrý, a když Pavel Horvát o něm říká, že má stejný předpoklady jako Jiráček, tak já tomu věřím. Myslím si, že on je velký a zlatelný příklad toho, co udělá s hráčem sebevědomí v získané těžkých zápasech. Když si srovnáte Daridu před 8 měsíců a dnes, je to úplně jiný fotbalista. Tady